Servus lidi, vítám vás u pátého dílu z naší ekosíries, no a dneska se budeme na rozdíl od předchozích dílů věnovat hlavně mojí postavě, protože se tady včera udály v cechu relativně velké věci, a to, že Lukis a hlavně pomoc se dostali do levelového trháku, podle jejich slov za relativně málo houbiček, no a já bych je chtěl trošičku stáhnout, protože, jak jistě víte, dneska je čtvrtek, zítra pátek začíná XP event a samozřejmě se hodí mít na XP event co nejvyšší level, aby jsme získávali zkrátka co nejvíc expů, takže dnešní úplně ultimátní cíl by byl level 60, uvidíme jak to půjde, spokojím se třeba i s levelem 57-58, ale jak říkám, uvidíme, není třeba být zbytečně pesimistický a já jsem teda spíš optimista, takže uvidíme, no teda v tomto ohledu samozřejmě, takže uvidíme, jak to dneska půjde. Jak jsem, jakoby, hodnocení a ukázku jednotlivých postav dneska vynecháme, necháme si to v neděli na stream, který bude od přibližně 7 hodin od večera, to znamená 19.00, možná začnu o půl hodinky dřív, možná o půl hodinky později, nechci to teď jako úplně definitivně určovat, každopádně v neděli večer stream bude. Dobrá tady, takže já si myslím, že to by tak nějak mohlo být všechno pro začátek, jinak vidíte, že můj poměr statů se jaksi obrátil oproti minulému videu, tentokrát je to extrém jako na druhou stranu, protože mi vůbec nepadaly výdržový gemy ani itemy, ale jak vidíte, tak jsem se připravil na tohleto video, mám tady krásnou zásobu gemů, takže můžeme kompletovat itemy, můžeme měnit itemy a nebudu muset nějak extra těžit prostě drahokamy, mám jich tady myslím připravených relativně dost, akorát teď nemám goldy, ale to se brzo změní, protože se jdeme podívat na pozemko. Samozřejmě vidíte level 52, takže jsem si odemčel pátý podzemní oltář smaragdové šupiny a tady jsou myslím první protivníci minimálně 3 nebo minimálně 2 lučišníci, takže se nám ta velká obratnost bude hodit a já si myslím, že do toho rovnou může mít, není čas ztrácet čas. První pokus je za free, což je velmi příjemné, chrastivá kobra level 72, má o trošku víc HPček, ale mnohem menší obratnost, takže já předpokládám, že by neměl být problém ji dát, kdyby jí zbylo těch 73 HPček, tak by byl opravdu smutný, každopádně opravdu, teda opravdu, ano, v pořádku jsme vrali a můžeme se rovnou přesunout na Řezosaura. Level 78, ten už má HPček víc, ale i tak předpokládám, že kamo tady ten zvuk tý jeho zbraně je docela hlasitý. Minimálně já ho tak slyším docela hlasitě. Předpokládám, že pokud nebude mít nějakou uhýbací hitparádičku, což samozřejmě má, tak jsme se ho mohli dát na první pokus. Nepovedlo se, že pádně na druhý případ, na třetí pokus by už padnout mohl. Přece jenom je to lučišník a u těch nikdy nevíte, ani když já sám jsem lučišník, bylo by mnohem horší, kdybych byl třeba var. OK, zatím nám Řezosaurus dává docela solidně na prdel, ale myslím si, že do pár houbiček by padnout mohl, což se skutečně stalo, level 53, to je velmi příjemné, a Řvoucí raptor level 80 je taktéž průzkumník, takže toho ještě zkusíme dát, samozřejmě bude velmi klíčový na můj, ohledně mojí výkonnosti, jestli se mi povede najít nějaký novej dobrý luk za ideálně relativně málo houbiček, to by bylo velmi příjemné, takže uvidíme, to bude velmi klíčové, jakoby proto, o kolik se dneska posuneme, každopádně zatím tady velmi dobře, level 54, tady nějaký šajz item, co nám padl, takže to můžeme tady rovnou prodat. A jo, jinak vidíte, že mi tady hnedka, prostě ještě jsem neprotočil ani jednu houbu dneska ve zbrojírně včera obhodě a hnedka první den, co jsem level 50, mi prostě out of epic event padl tady Kiris Neumotrouby, takže hodně v pořádku, naštěstí mám teďka nový brinko, takže ho fakt nepotřebuji kupovat. A bažený válečník je sice nejvyšší level tady ze všech protivníků, ale schválně na něj dáme jednu takzvanou investiční houbičku, kdyby se náhodou chtěla stát nějaká halus, protože jak vidíte, tak stále mám jako o hodně víc obratnosti než on, takže kdybych vydal nějakou opravdu uhýbací hitparádičku, tak bychom ho dát možná mohli, ale vzhledem k tomu, že mám málo HPček, tak to asi nepůjde. Ještě dáme jednu, protože fakt tady jde jenom, no, ale OK, tak jsem dostal vyškoleno. Dobré, dobré. Ale level 54 je fajn. Já každopádně refreshnu stránku a teďka je hlavním nám vším úkolem, ano, tohleto opravdu nechci, najít nějaký dobrý look, protože ten už je trošku zastaralý, myslím si, že by mohl padnat s mnohem vyšším průměrným damagem a ten by nám samozřejmě i budu hledat i jako jiný itemy, abych, no, tak třeba tenhle ten by byl docela fajn, kdyby nestál 10 houbiček a měl slot, takže vlastně tady ten je úplně k ničemu, ale nějaký podobný bych si představoval. Dokonce už 103 normální itemy padají, staty, což je super, 92 výdrž. Jako neříkám to, ale podle mě ještě jako není, nevím no. Za těch 600 goldů si myslím, že bych ty staty mohl jako naklikat líp jako do základu, takže kdyby to bylo 100+, nebo 115, tak bych to klidně vzal, ale
takovýhle nějaký look jsem měl na mysli, no. Takovýhle nějaký bych si představoval klidně na výdrž, ale kámo, děláš si ze mě prdel. Ale samozřejmě musí mít slot, bez toho nám je ten look úplně k ničemu. No a bohužel, dobrý, výborný rukavky, takže to mám velkou radost. Dám na nich asi obratnost, protože bych tak nějak chtěl vždycky mít jako item, co je na výdrž, bych chtěl mít obratnost ťovým gemem a naopak, aby se to tak nějak hezky doplňovalo. Takže to není žádný můj OCD, ale potom je to mnohem jednodušší, když ty vyměňujete ty itemy. Takže tak. A samozřejmě, kámo, no ale ten má malý damage, takže ten ani za 10 houbiček kupovat nebudu. A budu zkrátka doufat, že mi padne ještě nějaký lepší. 104 pásek, sice za houbičku, ale rozhodně vezmu. Dám na něj opět obratnost, jak jsem říkal. A tohle to můžu prodat. Už máme jenom dva obratnostňový gemy, takže by bylo fajn pomaličku najít ten look. Ano, krásný rukavičky, fakt jako nádhera. Tady nám mi teda look padl, ale ten damage nemá o moc lepší, no. A má i jako nižší obratnost, nebo staty, který dává, takže rukavičky nechci a ten look asi taky ne. Doufám, že jsem teďka neudělal kritickou chybu, ale no, uvidíme. Zkusíme ještě pár houbiček. Už teďka jsme udělali docela, tady to, nice, ještě jsem se podíval. Tady ta helma náhodou není lepší, OK. Takže vezmeme si tuhle helmu, sice má nižší brnko, ale vezmu ji i tak a dám do ní tady třeba střední výdržový gem, to si myslím, že by mohlo být naprosto v pořádku. Tohle to můžu taky prodat. Zkusíme ještě třeba jednu, dvě houbičky, no ale ty kokos, no. S těma lukama je to strašná bída, co si budem povídat. To jako vidíte sami, že to bohužel úplně nefunguje. Jasně, zkusíme třeba ještě jednu nebo dvě houbičky tady do čar obchodu, protože tady by se mi hodil, myslím, náhrdelník, nebo dokonce prsten. Prsten můžeme klidně vzít, už nám dochází pomaličku goldy, takže stejně budeme muset jít na nějaký podzemko. Hlavně, náhrdelník by se mi tady hodil, takže na ten se ještě klidně můžeme podívat. Samozřejmě mi nepadá vůbec nic, což je taková klasika. A elík na obratnost, takže ten rovnou vezmu, ten jsem taky potřeboval. A OK, výdrž 104, to je velmi pěkný, ale bohužel už nemám goldy. Takže teďka si myslím, že i když nemáme nový luk, tak bychom mohli dát nějaký podzemko. Hrdlo řeze, úplně klidně, ale ty vole zatím, no. Jako je vidět, že nám ten luk hodně chybí. Tady nám prostě chybí na něj damage. Doprd, kámo, to ne. Kvůli fucking luku to nevíde, jo. Doprčic. No, už jsme pomaličku na limitu, kde jsem si říkal, že by bylo tak jako dobrý skončit, kámo, tenhle luk. Já ho normálně snad vezmu jenom kvůli tomu damage, má i výdrž, takže jako ten damage je neskutečný. Zkusíme protočit nějaký goldy, mám tady samozřejmě i houby by byly příjemný, ale hlavně bych teďka potřeboval goldy. OK, 280, spíš ideálně velký goldy, prosím. Ne, velký nebudou, nějaký brnko, úplně random, OK, dvoje houby, to je takový průměr. Ani jedny velký goldy, super. Hej, já ho asi normálně vezmu jenom kvůli tomu damage. Jakože obratnost mi mega klesne, ale já se fakt jako extrémně bojím, že by žádný lepší look nepadl. Takže tohleto rovnou asi prodám. Doufám, že jsem neudělal teďka největší, ale zase má jako sílu redukční, takže to je fajn. Tady, když to prodám, tak stejně nebudu mít na tady ten náhrdelník, OK. No, tak zkusíme ještě teďka hrdlo řeze, doufám, že to bude lepší tady s tím lukem. Přece jenom jakože damage, kámo, to si děláš prdel. To si děláš srandu! Tady ztroskotám, kámo, na úplně obyčejným varovi, ty píčo, kolik jsem na ně dal hub, no tak ten nesmysl zase, ach jo. Tak to jsem čekal, že bude trošku lepší vývoj, co si budem, ale nedá se nic dělat, dáme si tady náhrdelník novej, tím pádem tady už mám teda všecko, co jsem potřeboval. A mám jako, itemy jsem obměnil fakt hezky, kromě bot a luku, který jsem potřeboval nejvíc, jsem obměnil všechny, nebo jako luk mám, ale prostě není uspokojivý. No, tak čekal jsem, že to bude teda hodně líp, to si budem. Zkusím ještě pár houbiček tady na vykradače hrobu, protože ten by neměl být o moc těžší, ale prostě, no výborně, tak tenhle se aspoň padl relativně rychle, level 56, v pořádku. Vůdce loupežníků, z toho by byl epic, ale předtím ještě zkusíme dát bažinýho válečníka, mám stejně obratnosti jako on a stejně HPček, takže doufám, že by to taky nemusel být úplně problém. Už teďka chtěl jsem jít do 300 houbiček a bez toho aniž bych točil kolem, takže už teďka přetahuju. Naštěstí bažinýho válečníka jsem dal taky level 57 a teďka teda, kámo, za ten zmar, který tady proběhl, bych si rozhodně zasloužil zdolat vůdce loupežníků, kámo, třeba na dvě houbičky a dostat z něj epický luk se slotem, protože to by byla ideální kompenzace mýho dnešního zmaru. A dostal jsem, kámo, prstínek bez slotu, tak to je krásný. Jako dali jsme ho, to je fajn, ale prstínek bez slotu je prostě jako flusnutí do ksichtu, no. Tak to děkuju.
Škoda, škoda. Ale když už jsme v tom, když už jsme dneska takový rozmarní, rozmarné léto, tak můžeme zkusit třeba ještě jednu, dvě houbičky na novej look. Inteligence, to jako miluju, no. Nic jiného kromě looku a bot nepotřebuju, jakože budu se na ty itemy koukat. Moc hezký boty, škoda, že jsou úplně na píču, škoda, že jsou na sílu, no. Budu se na to koukat, ale já už stejně vlastně nemám ani drahokam, takže to by musel padnout look na obratnost, abych já do něj dal výdržovej gem. Ale to, no. Uvidíme. Dám ještě jednu nebo dvě houbičky a tady do obchodu a prdím na to, zkusím pak třeba ještě jedno podzemko. No, štěstí, děkuju velice, hero. Wow, nakonec fakt padl, jo, tak to, ani se mi tomu nechce věřit, ty kokos, vůbec se mi tomu nechce, ty staty, kámo, tak ty jsou libový jak svině, ok, takže máme všechny vylepivé, jakoby, itemy nový, kromě epiku a bot, dobrá. Tak jo, tak zbytek asi vyklikáme tady do výdrže a zbytek samozřejmě do obratnosti a uvidíme, jestli tady s tímhletím opět trošku takovým pseudo rozvržením statu budeme schopni něco dát. Rozhodně už nebudu protáčet žádný item, na to teda z vysoka seru. A máme tady teda dva protivníky, další klíč samozřejmě padá až v levelu 70 a to si ještě budu muset protočit v čaro obchodě, takže to bude fakt skvělý. Navíc jsem chtěl ještě nějaký hobby jako investovat tady do hodin, abych mohl skipovat, aspoň 100 si jich koupit, tak to bude taky super, jak to budu hledat. Každopádně zelený Rex level 94, dáme do něj prostě, nevím, pár houbiček, uvidíme, jestli padne nebo ne. Na něj, vzhledem k tomu, že je var, mám staty rozvržený dobře, ale no. Jako vypadá to, že už ani tady s tímhletím novým lookem, který je opravdu takovej, jaký bych si představoval, tak na něj nestačí. OK. Takže dal jsem dneska asi tak o 20 houbiček víc, než jsem předpokládal a splnil jsem svůj konzervativní cíl, což teda nemám moc velkou radost, ale dobře, teďka budu, jako je to před XP eventem, takže já už teďka budu úsporný, co se týče hub a pokusím se jet jenom prostě touhu teďka a nic jiného neklikat, abych mohl na tom nedělním streamu utratit třeba 50-60 houbiček, to si myslím, že by mohlo být fajn, jakože itemy mám nový, ty rozhodně hledat nebudu. Maximálně třeba poměním nějaký drahokamy, boty buď padnou nebo nepadnou jako za free, to rozhodně hledat nebudu a uvidíme, no. Takže level 58, bylo to drahý, ale srovnal jsem, ano, někdo točí vějko, dobrý postřeh, srovnal jsem krok s topkou, nevím, jestli má pomoc už odjetou touhu nebo ne, každopádně já mám ještě touhu celou, takže ten level 60 si myslím, že zní nakonec do klepu. Já bych vám chtěl moc poděkovat za shlédnutí tohoto videa, doufám, že vás bavilo, pokud ano, rozhodnete like, protože tady tu sérii zatím lajkujete úplně extrémně málo a jsem z toho docela smutný, takže rozhodně na ty lajky nezapomínejte, protože není to tak, že když bude jako víc lajků, tak mi to udělá nějakou velkou radost, ale když těch lajků fakt málo, tak jsem z toho docela smutný. Takže nechtějte, abych byl smutný v těch videích. A rozhodně lajkujte jako život, protože je to zdarma a to se počítá. A my se tady uvidíme v neděli večer na streamu, určitě dojdete pokecat, zhodnotím tady postavy svých spoluhráčů, zkusíme nějaký podzemka tady, možná zkusíme nějaký podzemka na S15 a na V45, takže to bude takový myšmaš, ale rozhodně hlavní část, minimálně půlku toho streamu, budeme trávit tady na Ecomasterovi na S2 dánském serveru. OK, ještě jednou díky moc sledování, užijte si nadcházející víkend a na jeho konci se teda ještě jednou vidíme na tom streamu. Tak se mějte a čau.